Zdravím vás, drazí čtenáři na ženách SRO, ale i posluchače na mém YouTube kanále. Dostávám řadu dotazů, co to ta FCHA je. Tak vám to vysvětlím v dnešní 17. 1 plus 7 rovná se 8. Pod tímto číslem se ukrývá možný život bez omezení. Mnoho osob trpí pocitem, že mají málo času a nic nestíhají. Je vhodné jim ukázat i jiný úhel pohledu, nový rozměr. Naučit je čas používat adekvátně jejich rozpoložení. Prostřednictvím pohybu a péče, jenž je šetrný ke všemu, co nás obklopuje. Moudro, které má tradici bez omezení, je vše, co nás obklopuje, na nás působí dnem i nocí. Důvod. Od útlého dětství jsem slyšela svého papa, jak klade otázku mé matince, své ženě, která zněla, co jsi udělala pro společnost. K tomu má matinka, kamkoliv se šlo či jelo, stále dokola opakovala. Musíme jet ekonomicky. Do toho naše rodina má zálibu v méně mluvných tvorech. Vypovídá o tom i založená chovatelská stanice anglických buldogů a i chov arabských plnokrevníků. Touha. Má vášeň pro uzdravování a řešení problémů jakéhokoliv typu se u mě rozvíjela postupně. Ale již v 8 letech jsem si dala tu práci a denně cvičila a mluvila se štěňátkem, které se narodilo se vtočenýma nožičkama. Jenž se mi podařilo u něj srovnat na třech končetinách perfektně. A na čtvrté jen lehce. Malilinka to pajdal. Ale nemusel být vyřazen z chovu nebo dokonce utracen. Potřeba. A nyní skočíme rovnou do roku 2016, kdy jsem se začala zabývat otázkou, co dál. Přesně 3 roky po dokončení všech studií a praxe. Čím já osobně budu prospěšná společnosti? Zároveň to bude ekonomické, ale navíc to všem pomůže bez omezení a řadu problémů vyřeší. Ideálně pro každého, od dítěte po důchodce. Ano, v té době jsem ještě používala toto označení pro naše seniory. Už se to rýsuje. Trvalo to celý rok 2017, než jsem zpracovala následující. Za prvé, naplnění vize mé matinky. Ekonomické. Představuji si pod tím něco efektivního a zároveň, co ušetří dost výdajů pro celek. Šetrnost, ohleduplnost. Naplnění snu mého papa. Udělat něco pro společnost. Vizualizace byla jasná. Každý potřebuje rehabilitace a fyzioterapii. V zásadě i jógu, kalanetiku a pilates. Ale na té se blokují, nejsou na ní hromadně připraveni. Posilovat a hlavně protahovat jsou ochotní jen, když jsou zablokovaní. Pohyb, péči, přínos. Můj osobní vizosen naučit lidi šetřit čas. Protože jsem stále všude kolem sebe slyšela, jak se lidem nedostává. Přitom každý máme denně k dispozici 24 hodin. Musí to být bez omezení. Ať to mohou předávat všichni, i já osobně, kdykoliv, kdekoliv a bez pomůcek. Též, ať to může praktikovat opravdu kdokoliv, ať je jakékoliv výšky, váhy a věku. A zároveň to učit i ostatní. Jednoduchost, celistvost, propojování. Příběh. K stému výročí republiky byl na světě nápad a jala jsem se vše dotáhnout do 100% realizace. Efektivita, čas, využití, pohyb a taky péče. No, co s tím? Opět několik dnů, týdnů, snad i nějaký ten měsíc. A bylo to na světě. Miminko, které se bude jmenovat FCHA. Efektivní využití času a pohybu. Nebo péče. Pomůže všem bez omezení a rozdílu.
na celém světě. Tedy pokud bude daná osoba chtít, to je jasný start. A cíle dosahuje praktikováním. No tak jo, to se mi líbí. Je to sice lidovější název, zároveň to evokuje matku a první ženu. Snadno zapamatovatelné. To může fungovat. A kdo s tím bude mít problém, půjde po názvu knihy. Nastartuj ducha i tělo. Sice bude každá osoba evčovat v pohybu či péči, ale to asi daný jedinec přežije. Důležité je, že mu to pomůže a efekt u mnohého ucítí i hned. Olé! A šup s tím na úřady. Evča. Obsahuje 4 písmena a k tomu 4 tečky. Byť normálně se píší pouze 3 tečky. Ale tady je pointa ne přímo češtinářská, ale opět směřující k životu bez omezení. Jak často lidé nazývají nekonečném. Nutnost. To, že z toho bude projekt do škol základních, bylo jasné od začátku. Že to bude můj charitativní počin pro všechny děti školou, základní školou povinné, taktéž. Ale jaký rozměr to přinese do 2 let, to bylo překvapení i pro mě samotnou. Děkuji. Mít smysl života a dělat, co vás naplňuje, zároveň tím pomáhat celoplošně, to je sen, který žije každý den. Shrnu to podtrženo. Za A. Evča pohybu je z bonusy vydaná v roce 2018 na vlastní náklady ve výtisku 1000 kusů pod názvem Nastartuj ducha i tělo. Existuje i e-kniha. Za B. Cena jednoho výtisku byla určena na 370 korun, z čehož jde 56% zpátky na rozvoj mládeže a zbytek do vydavatelství. To je prý standard. Proč taková cena? 7.3. se narodil a taktéž meniny slavívával tatíček národa, Tomáš Garrigue Masaryk. A já osobně v tento den slavím narozeniny, proto symbol těchto čísel. Za C. Každá škola v okolí Karlštejna, Berouna, Karlových Varů a Prahy dostala možnost mít výtisk, materiály a zaškolení zdarma. Pro své vyučující a i žáky. Za D. Kohokoliv potkám a přijde řeč na nějaký problém, kterýž to lze řešit pohybem či péčí, tomu pomáhá. Proto i má účast v Československo má talent. Osvěta populace, jenž přinesla kýžené ovoce. Za E. Mnoho státníků, vladařů a celebrit českých i zahraničních dostalo výtisk zdarma. Někteří i s osobním zaškolením, ať mají možnost jít též příkladem, a jejich fanoušci napříč generacemi je mohou následovat a vzájemně si pomáhat. Celkem jich bylo 99. Tyto výtisky byly sponzorované jedním donátorem, za což mu ze srdce děkuji. Přispěl k rozvoji těch, kteří nás za pár let nahradí v systému. Za F. Další poděkování patří muži, který mi dal příležitost si v rámci společenského večera v listopadu 2018 uspořádat křest a prodej prvních 100 výtisků za sníženou cenu. Kus a 300 korun. A přidal i výtěžek ze vstupného. Děkuji za děti. G. Tato kniha se stala součástí Národního programu pro ozdravění populace v České republice s rozměrem na Evropu. Pravidelným programem v 5 královských rodinách, které mě podporují bez veřejné propagace, neboť záležitosti přínosné pro celek se obejdou bez reklamy. Zahá. Tato nauka bude dlouhá léta sloužit všem v zemi, kteří mají chuť žít lépe, v celistvé vyváženosti mezi hlavou, tělem, egem, srdcem, duší a systémem. Za což děkuji absolutnu, to je totiž vše kolem nás a dává nám prostor pro přispět. Prospět či přispět, obé. Doslova prospět i přispět celku. Dále své učitelce Danuši, jenž mě naučila věřit a vnímat, co ke mně od dětství proudilo.
též inženýrce Květě Sovíkové, že mě k mé lektorce života dovedla. A samo sebou svým rodičům, Dagmar Slavíkové Vorlové a Pavlu Vorlovi, protože jsem měla možnost naplnit jejich slova. A všem v okolí za podporu, ale i nepodporu. A teď si to shrneme. Vanda Vorlová pospojovala to nejlepší od východu po západ a pojmenovala to VV metody. I písmena mají svá čísla. Dvojité V je 5, jednoduché V 4. Součtem dosáhneme čísla 9. Vše, co je nám do života třeba. Z těchto VV metod vznikl projekt do škol, z toho program národního charakteru s mezinárodním rozsahem. Co víc si jeden člověk může přát? Již to jen šířit a díky výsledkům více spokojených lidí potkávat. A ještě dva veršíky k tomu mám. Evča pohybuje hit, kdo ji dělá, ten je fit. Evča péče, to je slast, dělej něco pro svou vlast. A k Vánocům 2020 se dočkáte sestřičky. Druhé miminko v pořadí za 230 korun a e-kniha za 123 korun vychází letos pod názvem Starej se o ducha i tělo. Je to tedy Evča péče. Opět přínosná a praktikovatelná kdykoliv, kdekoliv, s kýmkoliv a v čemkoliv. Samozřejmě v kapesním vydání, dvojjazyčně, ve stejných barvách, jen přebal bude mít růžovější nádech. A v totožném nákladu 1000 kusů. Napište si Ježíškovi, ať se máte dobře i vy. Krásný večer.